Sponzorem pořadu Havlíčkobrodské minuty v rámci internetového vysílání televize HBIN jsou tiskárny Havlíčkův Brod, akciová společnost. Skoda. Simply clever. Hezký den, vážení diváci. Vítám vás u dalšího vydání Havlíčkobrodských minut. V úvodní reportáži se podíváme do Brodské knihovny, kde v pátek 31. ledna odstartovaly dobové večery. V letošním roce uplyne 120 let od data, kdy si občané tehdejšího německého Brodu mohli poprvé půjčit knihu ve zdejší veřejné knihovně. Lidé si půjčovali knížky, protože to byl docela artikl, který nebyl levný, půjčoval nejdřív mezi sebou. A pak samozřejmě začaly vznikat specializované knihovny v rámci různých spolků, například na školách, nebo potom i muzejní knihovna, pedagogická knihovna a další, které se snažily rozvíjet právě v rámci svých členů vzdělanost. Potom samozřejmě také vzniklo zaměření na ženy, že muži se snažili podporovat vzdělání žen skrze právě knihy, ale byly to většinou takové ty odborné práce, nikoliv tak, jak známe literaturu dneska primárně tedy zábavnou, a to až potom tedy od těch 90. let, kdy tedy vzniká knihovna, která je speciálně tedy na půjčování knih obecně, to znamená ať už beletrie nebo odborná. Tak četli se klasici, samozřejmě klasici už tehdejší doby, Victor Hugo, Jules Verne. Problém byl ovšem s překlady, protože četlo se primárně buď v originále, francouzský, nebo v překladech, a ten byl primárně německý. Lidé tehdejší doby uměli německy, takže to nebyl takový problém. U příležitosti kulatého jubilea připravila Brodská knihovna seriál tematických večerů. První z nich proběhl v pátek 31. ledna a návštěvníci se během něj mohli seznámit s tím, jak se v našem městě žilo na přelomu 19. a 20. století. Kromě historických přednášek a čtení dobové literatury si čtenáři mohli pochutnat na dobových dobrotách nebo mohli obdivovat dobové kostýmy. Měli jsme připravenou kávu, čaj a samozřejmě nějaké likéry, víno ovocné, rybízové. Měli jsme buchty, klasický český buchty, bábovku, ořechové řezy se žloutkovou polevou a slané tyčinky podle Dobromily Rettigové. Ten první večer byl tak nějak logický, že oslavíme v uvozovkách tu dobu, v které knihovna vznikla. A schánění kostýmů bylo trochu problematické. Některé z kostýmů jsme sehnali od brodských ochotníků, ale většina těch kostýmů je od naší krajské spřátelené organizace, a sice přímo z Horáckého divadla. Na pokračování cyklu nazvaného Večer s knihovnou se brodští čtenáři mohou těšit vždy poslední pátek v měsíci. Další tematický večer tak proběhne v pátek 28. února. Havlíčkobrodské muzeum můžete shlédnout novou výstavu o péči o psychicky nemocné lidi. Jedná se o výstavu Příběh nemocné duše, která je v českém a v anglickém jazyce s podporou
zahraničních psychiatrických muzeí. Snaží se poukázat na složitý vývoj péče o osoby s duševními poruchami. Ukazuje také umění těchto osob, jejich výtvarné projevy. Ukazuje jaksi konkrétní případy, tak jak probíhaly, a jejím smyslem je hlubší pochopení této problematiky ze strany veřejnosti. Zatím byla instalována dvakrát v Praze, jednou na Světovém psychiatrickém kongresu, předtím v Policejním muzeu v Praze, potom ve Valonsku v Belgii, následně tedy v Kroměříži, v Opavě a nyní v Havlíčkově Brodě. Výstava má v nabídce nejenom panely s výukovými texty, ale i animované video o historii, péči o choromyslné a dobové exponáty. Ty nebylo lehké vždy sehnat. Bohužel u nás v českých zemích se strojrozměrných předmětů zachovalo velice málo, protože tady bylo zvykem všechno pálit a dávat do sběru a po použití ničit. To dokonce bohužel včetně knih, takže spousta těch věcí, které jsou tady k vidění, jsou pouhé kopie zahraničních předmětů nebo předmětů zapůjčených ze zahraničí nebo vyfotografovaných zahraničí. Dělali to umělecké školy, 4 různé umělecké školy se podílely na vytvoření některých z těchto exponátů, jako jsou historické okovy pro pacienty z 18. století, dále různé úbory, svěrací kazajky, úbory zdravotnických pracovníků, dále jsou to klecové lůžko, kopie z 19. století a takové křeslo fixační pro jaksi připoutání neklidných pacientů. Čili je to celá řada předmětů, které tuto výstavu zvláštňují. Některé předměty máme stále zapůjčeny z psychiatrického muzea doktora Gislena v Belgii. Výstavu můžete zhlédnout do 16. března. Ve čtvrtek 6. února se od 7:30 večer v Havlíčkobrodském klubu Oko koná promítání vítězného filmu diváckého hlasování Punkový syndrom. Promítání je malou ochutnávkou k připravovanému festivalu dokumentárních filmů o lidských právech s názvem Jeden svět Havlíčkův Brod, který proběhne od 20. do 22. března. Na závěr prvních únorových havlíčkobrodských minut je zde jako tradičně připraven sport. Dnes jsme pro vás naší kamerou zavítali na házenou, fotbal a hokej. Z dnešního vydání je to vše. Vážení přátelé, já se s vámi loučím a těším se opět příště. Nashledanou. Havlíčkobrodská kotlina se v pondělí 3. února stala dějištěm derby s krajským rivalem z Jihlavy. Utkání s Duklou rozhodly především přesilové hry, zatímco domácí využili jedinou, hosté se radovali hned třikrát. První puk skončil v brankovišti pouhých 19 vteřin po začátku utkání, když se ho podařilo za Kacetlova záda vstřelit Marku Proškovi. V 9. minutě pak domácí srovnali na 1-1 střelou Karola Karima. Po přestávce se pokračovalo v rychlém hokeji. Domácí se dostali do dvojnásobného oslabení, čehož hosté využili a po gólu Petra Mocka se opět dostali do vedení. O 5 minut později navíc své vedení upevnili. Když úspěšně tečoval znovu Petr Mocek. Do třetí třetiny rebelové vstupovali s jasným cílem. K němu se jim podařilo přiblížit po střele Jana Póla, který tak zmírnil náskok hostů na 2-3. V 49. minutě pak hosté opět bodovali, když se v nepřehledné situaci před bránou podařilo puk protlačit Radku Hubáčkovi. O 7 minut později se ke slovu dostali znovu rebelové, kteří v přesilové hře proměnili puk zásluhou Marka Drtiny. Závěr utkání dospěl do powerplay, v níž hráli domácí v 6 hráčích proti 4. Vyrovnat se jim však nepodařilo a Dukla naopak pojistila svoji výhru, když se po buli přes celé kluziště trefil Václav Jaroš. Tak my jsme to, samozřejmě, že jsme spokojeni s bodama. Myslím si, že co se taktických pokynů a takový té důslednosti, důraznosti, jsme to odehráli velice dobře. A nezbývá než klukům poděkovat za tu práci, protože my už to teďka nehráme ani na 7 statečných, jenom 5. Jo, jinak vlastně to jsou kluci, kteří s tím moc těch zkušeností nemají, ale jak říkám, jsme spokojeni s bodama. Gratuluju soupeřovi k vítězství a myslím, že dnešním utkání rozhodli přesilové hry. Polovice utkání slámal chleba, hosté využili přesilovku 5-3, zápětí 5-4 a tam se do třetí třetiny nabádali kluku, že to derby
má své specifika. Myslím si, že jsme třetí třetině odehráli výbornou tu třetí třetinu. Dali jsme kontaktní gól, pak jsme dostali z přesilovce gól. Zase jsme dali kontaktní gól a 30 vteřin do konce. Myslím, pokud jednou píská extraligový rozhodčí a pískne hru do třech a za 10 vteřin to odvolá, tak si myslím, že něco není v pořádku. Je to škoda, protože myslím si, že to derby měl velice, velice dobrou úroveň, svoji kvalitu a nevím, mě kapku líto kluku, protože si myslím, že tohle by se mělo pískat v takovém zápase. Na Rebely čekají poslední dva domácí zápasy. V sobotu 8. února se utkají s posledním Mostem a v pátek 14. února pak do Brodu přijede soupeř z čela tabulky z Mladé Boleslavy. Po přípravných zápasech v minulých víkendech se v Havlíčkobrodské hale rozjelo ligové jaro druholigové házené. Domácí týmy žen i dorostenek vstoupily do druhé poloviny sezóny úspěšně. Ženy porazily v zápase o první místo Karvinou 30-20 a dorostenky si stejným soupeřem poradily podobným výsledkem, když zvítězily poměrem 29-20. Naopak muži nestačili v přípravném utkání na druholigový Kolín, jemuž podlehli výsledkem 24-33. Slovanisté v rámci druhého přípravného střetnutí na jarní část sezóny remizovali na svém hřišti s Hlinskem. Havlíčkův Brod byl po rozpačitém úvodu, kdy musel vytáhnout dobrý zákrok brankář Ivan Rezničenko a pro zranění odstoupil Josef Molár, celou první půli lepší. Svou herní převahu ale nedokázal díky střelecké impotenci dotáhnout až do úspěšného konce. Na startu druhého dějství se ale na losích konečně slavilo. Po parádní kombinaci se trefil mladík Matěj Vopršal. Slovanci ale nakonec výhru nepřipsal. Po chybě na středu hřiště se dostalo Hlinsko do šance a střelou 16, na níž neměl gólman Slovanu jediný nárok, rozhodlo o konečném výsledku 1-1.